Takže ahoj. Dneska jsme si pro vás připravili nějakou pár věcí, na které byste si mohli v zimě sednout ve městě. Jako první tu máme plastovou stolu. Jakou se to stojí? A máme třeba takovou trubku. Druhá věc. Můžete sednout na poslední městě. Třetí věc. Můžete si sednout na auto. Tak, to taky není ono. Čtvrtá věc. Mohli byste zkusit vylézt na strom a tam se posadit na nejpohodlnější větev. Nejsou žádný větle. A poslední, a ta nejlepší možnost. Vždycky si ve městě najde místo, kde jsou dvě vyhozená křesla. Jo. Takže, toto bylo naše hledání místa, kde byste si mohli sednout ve městě. A navíc, pokud se vám toto video líbilo, dejte dislike, prosím. A neodbíjejte, nemá to cenu. A ještě něco. Pokud jste dobrý, tak si můžete vylézt na tuto lampu. A posadit se nahoru. To se asi nepodaří, ale to je úplně jedno. Takže mějte se a najděte se a můžete si sednout do tohoto druhého křesla. Viď? Mhm. Jo, super. Takže se mějte hezky. Dar.